Fyzioterapie se zabývá léčbou pohyblivých částí těla. Klouby, svaly a vazy jsou při neustále se opakujícím pohybu i při dlouhodobém vystavení statické poloze přetěžovány. Příčinami jsou jak jednostranné zatěžování hlavy, trupu a končetin při práci nebo stavem po úrazu nebo jakémkoliv onemocnění, ale také po psychickém a pracovním vypětí v běžném životě. Používáme různé techniky, které umožňují zlepšit pohybovou funkci svalů a kloubů do maximálně možného rozsahu pohybu. Jsme schopni řešit a urychlit léčebný proces pohybového aparátu a snížit až zcela odstranit bolesti a stuhlost svalů a kloubů. Připravili jsme pro vás také bohatou nabídku masérských služeb, které vaše tělo skvěle připraví na další dny plné sportu. Pomůžu vám relaxovat a odstranit únavu.